Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Slavný muzikál o lásce zrozené na Chmelové brigádě. Komedii o záměně dvou povahově zcela rozdílných mužů. Nebo psychologický příběh muže, který marně hledá naději. Starci na chmelu, Já nejsem já, nebo 322. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.